Vítejte u dalšího dílu Města Květu a dneska pro vás máme takovou speciálnost. Tenhle díl bude věnovaný parkovacím domům. Já vám nejdřív něco řeknu o tomhle parkovacím domě. To je Rychtářka, vlastní město. Je na ní plno věcí, které se dají minimálně zpochybnit. A řekneme si i proč, v argumentech, ať to dává smysl. A potom uděláme takový speciální střih a přesuneme se do Kodaně, kde je výborný parkovací dům, postavený nedávno. I tam jsou pravidla, že se vlastně neutrácí víc peněz, než je potřeba, a tím víc je potřeba architekt. Museli tam na kola, není tam žádná pošahaná vrátnice, kde by musel někdo sedět a pozorovat vás, co tam děláte. Přes to všechno je to přehledný, jasný, tak tam se podíváme. Teďka trochu předbíhám. Tady k tomu domu. Je to čistě můj subjektivní názor a omlouvám se všem, co to vidí jinak. U každé stavby tohoto typu, berme to jako mobiliář města, jako je to jako odpadkový koš, jako popelnice nebo jako lavička. To hlavně je účelnost. A já vlastně nerozumím tomu, proč ta fasáda dělá takhle, třeba mi něco uniká. Proč jsou tam skleněné pole, proč má každý jiný tvar a jiný úhel. Podle mě to musí být komplikované na údržbu. Jsou jenom na části budovy, nevím proč, nejsou všude teda už. A ta budova má zároveň nějaký prosklené části. Já nevím, jestli to tam má zabraňovat prachu nebo hluku nebo čemu, ale nenapadá mě fakt jediná věc, kterou by to dělalo. A podle mě by baráky technického rázu měly hlavně plnit funkci. Dvojka, co vím, tak ten vnitřek toho parkoviště, ten systém je převzatý ze zahraničí, ale ze země, kde jsou volanty na druhé straně. Takže všichni lidi, kteří jsou třeba trochu méně jistí v tom, jak jsou tam jezdí, tak se jim tam fakt špatně zajíždí. A zároveň si tam, co vím, stěžují všichni lidi s velkým autem, že tam jako fakt blbě zajíždějí taky. To znamená, že i ta účelnost bohužel tam nefunguje úplně ideálně. A zakončíme to třetím důvodem o tom, že mám pocit, nebo myslím si, že by mělo být silně motivující pro lidi z centra zaparkovat zrovna tady. Co vím, tak parkovacích karet pro centrum je vydáno výrazně víc, než je míst v centru. Takže i když máte kartičku, já jsem ji měl, tak stejně večer jezdíte po centru jak blázni a žádný místo tam není, protože žádné nezbylo. Bohužel jdete jako poslední třeba. Tak proto by tu ty věci měly být provázané a měly by fungovat jako sofistikovaně, třeba na SPZ, jako je to v Praze. Potom by třeba parkovací dům byl obsazený výrazně víc a lidi z něj by měli motivaci těch 200 metrů, to není daleko, do toho centra dojít. Tak tolik k tomu plzeňskému a teďka uděláme takový střih. V rámci naší kodaňské série jsme navštívili jeden dům, právě na něm stojíme. A jsou to domy, které jsou takzvaně poloveřejné, jsou to třeba parkovací domy. Ty zrovna v Čechách moc zdálí nemáme. A právě proto jsme se rozhodli, že bychom moc rádi ukázali jeden, který nám přijde jako skvělej. Skvělej proto, že nestál víc, než musel. Skvělej proto, že je velmi jednoduchý. Je zase znát, znova je znát z mýho úhlu pohledu, jak moc je důležitý, aby se do toho procesu čím méně peněz a čím je to komplikovanější dostal architekt, který tomu může dát nějaký myšlenky. Zrovna tady se to povedlo skvěle. Řeknu krátce ty důvody, proč si to myslím. Je to na kraji města, to znamená, není to někde v centru, kde by ta budova byla exponovaná, a přesto je vyřešená velmi dobře. Tuhle budovu si umím představit kdekoliv. Klidně u centra Prahy, pokud bude někde šikovně schovaná ve vnitrobloku, protože má dobrou fasádu. Je dělaná z velmi oblíbeného rznoucího plechu, který je nesmrtelný a má to své výhody a můžeme si říkat, že prostě je důležité, že ty baráky mají nějakou tvář. Tenhle jí má. Ale o tom tady vlastně ten hlavní příběh není. Ten hlavní příběh je o tom, že ty architekti tady nahoře udělali vlastně výborný prostor, kde na vás můžou počkat děti, když jste se drželi někde jako okolo, nebo kam prostě můžou místní lidi z okolních baráků na kraji města dojít. A je to vlastně vtipný, protože všechny vejškový domy, kde tady bydlí lidi, tak tady teoreticky můžou pozorovat od čtvrtého patra vejš svoje děti, které se jí třeba budou hrát. Je to navržen fakt citlivě a dobře. Myslím si, že když se podíváte na park Superkillen, kde jsme byli natáčet, tak je to tomu hodně podobný. A za mě je to takhle super. Architekti a designéři mají mluvit do stavby, mají u ní být. A když jsou dobří, tak to třeba vypadá takhle. Takže moc prosím, tenhle ten typ staveb mi přijde skvělý. A mimochodem, v Dánsku je tohle běžný. To znamená, že kdykoliv, no skoro kdykoliv dělají nějakou budovu tohle typu, tak přemýšlejí o tom, jaký má dopad na ty, nejen na ty uživatele, ale i na ty lidi okolo, aby to tomu okolí pomohlo. Aby to jenom nebyla stavba pro někoho, pro jednu skupinku lidí. Tak to byl skok, jsme zpátky z Kodaně. Jděte zpátky u Rychtářky. Záměrně teďka zabíráme ze zadu, odkud podle mě vypadá vlastně nejlíp, protože je porostlá zelení. A protože jsme tady z nějakého důvodu asi šetřili peníze na tu zadní stranu, aby asi směrem k vodě, nevím, ta fasáda nebyla potřeba. A z mého úhlu takhle vlastně vypadá skoro možná nejlíp. Ještě jednou se vlastně omlouvám všem, kteří to vidí jinak, včetně autorů. Je to můj specifický a osobní názor o tom, že ty stavby mají být takhle jednoduchý,
že mají být vlastně účelně dobře vyřešený a že je dobrý mít to nejpřísnější srovnání s tím, jak to dělají ve světě. A moc děkuju a vlastně doufám, tohle teďka budeme dělat častěji, aby jsme se nesrovnávali s jinýma městama v Čechách, ale aby to ta naše česká architektura a český veřejný prostor, včetně toho divného okolí okolo toho, který tu stavbu dotváří a tohle my furt neumíme, nevím proč, tak aby jsme se uměli porovnávat s městama, které nám přijdou, že jsou super a kam rádi jezdíme. Tak naopak, ať se za 30 let stane, že Kodaňáci jezdí na výlety k nám. Tak moc děkuju a na viděnou u dalšího dílu Města k světu. Tak ahoj.